Areál Mostecké Matildy s jeho členitým okolím hostil už tradiční sportovní událost. Cross triatlon Krušnoman je ve své nejtěžší verzi velkou výzvou i pro špičkové borce. Závod českého poháru je velkou událostí pro celý český triatlon a sjeli se sem ti nejlepší, a to nejenom z České republiky. Teď máme vlastně 100 závodníků na tu hlavní část českého poháru a z těch 100 závodníků máme závodníky z 5 evropských zemí. Dokonce i ze Spojených států, jednoho z Rumunska, z Polska, ze Slovenska, z Německa, takže jezdí sem i z okolních států, takže si myslím, že už je to 17. ročník, takže během těch 17 let si už Krušnoman udělal určitě svý fanoušky nejen v České republice. A o tom, že ve startovní listině byla skutečně zvučná jména, svědčí ještě jeden fakt. Máme tady účastníky mistrovství světa na Havaji. To vlastně každý rok na podzim se jezdí Extra Havaj, mistrovství světa World Champions, a máme tady účastníky každý rok z toho World Champions mezi českými závodníky, takže myslím si, a je to vlastně Extra Tour, kde vlastně startují ti nejlepší závodníci, protože se chtějí co nejlépe umístit v celém poháru, takže samozřejmě ta cesta do mostu pro ně je skoro povinná. Triatlon začal plaveckou částí na 1200 metrů. Potom se borci po krátké přípravě v depu vydali na 32 kilometrů dlouhý úsek na kolech. V závěrečné etapě všechny čekala ještě 3 kola terénního běhu na 3 km a 300 metrů, tedy 10-kilometrová zkouška sil. V čase 2 hodiny a 19 minut se pak v cíli objevil první borec. Ten tak dokonce zopakoval své loňské vítězství. Bylo to těžký zase, jako vždycky. Trati tady těžká nahoru dolů na kole, ale strašně jsem si to užil dneska, byla to úplně paráda. Vůbec nechápu, kde se to ve mně vzalo. Vlastně byla tady strašně obrovská konkurence, to což jsem rád. A ještě jsem mi tady povedl takhle pěkný výsledek. Jen o minutu za vítězem dorazil závodník, který vyhrál havajský závod ve své kategorii, ale mezitím měl 7měsíční sportovní pauzu kvůli potížím s achilovkami. Stříbro v Mostě pro něj muselo být velkou satisfakcí. Tak určitě to potěší, no. Když mě tady vlastně v cíli jako oslovujou, myslím si, že tam je to pěkný, no. Tak ještě to obhájit letos. První mezi ženami dorazila triatlonistka z Plzně, která v Mostě závodila poprvé a vlastně nevěděla, do čeho jde. Četla jsem si pouze nějaký recenze od závodníků, ohlasy na tratě, a strašně mě to zaujalo, takže jsem říkala, přijedu. Těžká technická trať cyklistická, což mi maximálně vyhovuje, já to miluju, já jsem si to užívala úplně.
Opravdu já jsem říkala, abych jela ještě dvě cyklistické kola místo toho běhu. Takže úžasný, krásný zázemí, je to tady všechno na pětníku, probíhá se cílem, takže lidi pozbuzujou. Přijde mi to prostě naprosto skvělý, teda musím jako palec nahoru pořád tu, fakt jedna, třikrát potržená. 17. ročník Krušnomana se zkrátka povedl a nevadil ani chvilkový déšť. Celkem jasné poselství kolegům sportovcům pak vyslal i primátor města. Já myslím, že to znamená hrozně moc nejen pro město, ale i pro český triatlon jako takový. Já jsem rád, že letos jdeme pod značkou Xterry, což je významný partner dnešní akce, já myslím, že to je vidět. A podporuje to jenom rozvoj další mládeže, hlavně protože ty mládežnické kategorie byly nabitý. Jak můžete vidět, depo je plný kol a je tady velký zájem, protože v krátké verzi, v dlouhý máme přes 100 přihlášených závodníků. Já myslím, že to jenom podtrhuje to, že trať v Mostě a Mostek takový je pro sportovce atraktivní a všechny bych chtěl pozvat, přijďte si to vyzkoušet v těch příštích ročnících, myslím, že budete nadšený.